No, extrémní vedra přináší mnoho nepříjemností. Někomu může vadit například nadměrné pocení. Oslovili jsme proto odborníky a tady je několik tipů, jak tomu zabránit. Pocení, přirozený způsob, jak se tělo zbavuje přebytečného tepla. Někdo se potí více, někdo méně. Záleží na genetice a funkci potních žláz. Můžeme ho jaksi do jisté míry ovlivnit tím, že budeme mít nějaké lehké volné oblečení na bavlněné bázi. Ve vedrech se doporučuje nejíst pálivá jídla, nepít moc ledové nebo naopak příliš horké nápoje. A když ani deodorant s antiperspirantem nezabírají, existují i jiná řešení, medicínská. Pomoc může i aplikace botulotoxinu. Ten se aplikuje několika vpichy do postižených míst, zejména do podpaží. Aplikací zamezíme tomu pocení tak na 6 měsíců a můžeme si pomoct anestetickým krémem, který necháme určitou dobu působit. Potom můžeme ještě zaledovat, takže nechá se to doopravdy vydržet. Aplikujeme i do dlaní, do plošek nohou. Botox se ukázal být účinný v léčbě pacientů, kteří trpí takzvanou hyperhidrózou, což je jaksi odborný termín pro nadměrné pocení. Jako slyšela jsem o tom třeba na sociálních sítích, ale žádnou zkušenost s tím teda nemám, ani moje okolí. Asi ne, abych se bál v nějakých vedlejších účinků, jestli možná, nebo ani mě to nějak neláká. Já se nepotím skoro vůbec, ani když jdu běhat. Jedna aplikace botoxu ovšem stojí nemalé peníze. Je to v řádech tisíců. Ta aplikace botulotoxinu do toho podpaží vychází okolo 12 tisíc korun. Je to proto, že se tam používá oproti třeba tomu obličeji velké množství těch jednotek. Kdo by měl třeba strach z aplikace botoxu, může zkusit bylinky. Doporučila bych klidně třeba i koupel v odvaru z mátových listů, a nebo, jak jsem zmínila, pár kapiček máty přidat třeba do šálku mléka nebo do nějakého hrníčku oleje, nalít si to do koupele a velmi brzy nám začne být zima i v těch největších horkách. Pomoc může i krátkodobé popíjení odvaru z šalvěje. Krajské štáby a Monika Beránková, CNN Prima News.